Já normálně jsem zvyklý na takovýchto příležitostech, jako na milé kolegyně, si přivítat účastníky, protože to často bývá na vyhrávání se společnostmi, protože to rozhodně tady nemůže, tady jsme na návštěvě všichni na půdě Akademie věd, ale jenom vás chci pozdravit a využít této příležitosti k tomu, abych Centru pro otázky životního prostředí pogratulovat výročí narozeninám, popřál mi všechno dobré do dalších mnoha desetiletí rozvíjící se existence. Já si myslím, že to je centrum, které odvedlo neuvěřitelnou práci za tu dobu, co existuje. Je to centrum, které bez nějakého velkého halasu a bez nějakých mediálních bublin svědomitě opracovává kvalitní odbornou vědeckou práci. A jako by se chtěl říct, vidí tu některé meteorologii, tak něco by si musel dopuštět, aby cítám.